Bello, vítám vás v natáčení videoklipu Modesto Champions. Přicházím z velmi dobré rodiny a hodiny, vzpomínám na časy, kdy jsem školou povinný. Yes, a pojď. Pojď. Yes, znova. Tak. Pan umělec je ready? Yes. Vím, že každý by chtěl být úplně stejný, jako je on. Pojď na nás. Je tvrdý, jsem na něj moc hrdý. Známej po celý republice, jak více násobný šampion. OK. Dozvěděli jsme se, že lanovka, která jede nahoru, tak jezdí pouze jednou za hodinu a ujela před chvilinkou. Takže jako pěšky to nejdu, vole. To si běžte sami, vole, prakticky mě tam nepotřebujete. Čum na to, to jsem se postavil vykryté, že jo? To je klouzačka, ty vole. Teď. Jdem, kamera. Jsem vlastně v pořádku? Jseš úplně v pořádku. Po pár rocích přichází k ringu, odvá oči, každý den maká a je to pozna, je to kluko, který ho nechceš dostat, pojď jak stehno, maká denodenně, nebude tě chránit, proto nemáš dost peněz, pravej hák, levej hák, zvedák, a ty se válíš v ulici žebrák. Yes, to ono. OK lidi, zdravím vás, natáčíme videoklip k Championovi. Teď se přesuneme za chvilinku do gymu, kde natočíme nějaký záběry z tréninku, nějaký sparingy, nějaký lapy a... Skap! Jsme v Fight Gymu Gladiator, kde natáčíme fighterské scény. Tohle je super, paráda, jsem hrozně nadšený z toho, čekám úplně brutálně, ale máme tady lidi, kteří se přišli zatrénovat, to bude něco zajímat, takže paráda, bude to super. A to máme prostě, dáme se tam několikrát. Natočíme tohleto a pak si světla přesuneme do zavěklidně a natočíme tam, jak kluci vole jedou prostě až jako po světlo. Teďka půl, tyjo. A dáčení je super, takže máte na co těšit. Za to bude mít dobrou sledovanost. Má jsem ulítaný jak pes, pěkina je propocená, takže to samo bude mít dobrý. Dobrou vizitku. Bude to paráda. Jo, tak je to všechno, bratři. Díky. Jo, díky.